Strana 17, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda se kružnice budou protínat. Správnou možnost označte křížkem. Tak jdeme na úlohu A. Délka úsečky TS rovná se 6 cm, kružnice K se středem T a poloměrem 5 cm a ještě kružnice H se středem S a poloměrem 3 cm. Takže tyhle dvě kružnice, Kružnice K a H se mají protínat a nebo nemají protínat. A já mám říct, jestli je to pravda nebo ne. Tak u toho prvního si to teda načrtnu. Takže mám nějakou úsečku TS a teďka bod T je ještě k tomu. Jo, a ta má 6 cm. A poté je ještě střed kružnice K, která má 5 cm, tak to je až sem, no tak to teda nevím, jak se mě povede, tak nějak takhle. To má 5 cm. A potom kružnice H, která má střed tady v S a poloměr 3 cm, tak to je někde do poloměr. No a to se mi tedy podle toho náčrtku Protíná. Takže to by měla být pravda, ale jak já to poznám? Nějako lehčej. Já už to vidím. Tohle je 6 a 5 plus 3 je víc než 6. Čili když ty dva poloměry, když sečteme, budou víc jak ta vzdálenost těch středů, tak by se to mělo protínat. No to, to dává přece logiku. Tak, fajn. Tady říkám ano. B. Délka úsečky S rovná se 38 mm, kružnice S se středem S rovná se s poloměrem 30 mm, kružnice U se středem U a poloměrem 36 mm. Tak, jestli se tohle to protíná, tak já to zkusím použít. Součet by měl být větší než ta vzdálenost těch středů. No, 30 plus 36 rovná se 66, no to je víc. Takže tady také ano. No a teďka se pustíme do C. Délka úsečky Kn rovná se 10 cm, kružnice R se středem K poloměrem 6 cm, kružnice P se středem N poloměr 6 a pozor, 6 mm. Ha. Milimetry, centimetry. Tak jak to já to udělám? No, 6 mm na centimetry to převést neumím, ale umím tak, tak to podřídíme ten milimetrům. 6 cm je 60 mm a 10 cm to je 100 ještě jedna nula, 100 mm. Tak a teďka 60 plus 6 rovná se 66 a to není větší než 100. Tak tady bych si, tady ty se protínat nebudou. Tak teď jsem fakt zvědav. Výborně. Tak, zjednodušující pomůcka. Když poloměry těch kružnic, budou, jejich součet bude větší než vzdálenost těch středů, tak se budou vždycky protínat.